Ahoj, já jsem Xero a přináším vám další recenzi z linie francouzských lehkých tanků. V minulém díle nebo v minulém videu jsme se dívali na AMX LCčko, tak se dneska podíváme na další AMXko a tím je AMX 12T, bude 12 tunka. Proč? Já si myslím, že tohle to je úplně jasný. Jedná se tedy o šestkový francouzský light, který už nabývá toho vyhlasného francouzského zásobníku. Všechny tanky od týru 6 a výš už mají zásobník a ten zásobník dokáže být fakt velmi zajímavý. Obzvlášť na té šestce, tam to byla opravdu parádička. Hned se na ně podíváme. I stokové dělo je zásobníkový, nicméně to je snad to je ještě horší dělo, než má LCčko. To šestkový dělo, 3 rány zásobníku, 14,5 sekundy reload celého zásobníku, 2 sekundy mezi ranama. To znamená, že za 4 sekundy vysypete 480 damage. Proč? Protože první ránu máte nabitou, to je prvních 160, 2 sekundy 160, další 2 sekundy to jsou 4, 160, 3x 160, 480. Tak, penetrace je na tier 6 light docela velmi slušná, 144 mm penetrace na APčku, 202 na APCRku a potom 38 na Hčku. Damage je zase klasický 160 na APčku, 135 na APCRku a pak velmi slabý 175 na Hčku. Já na tomto stroji nedoporučuji vozit Hčka, protože jak vidíte má 30 nábojů a nabíjí hodně rychle. Uvidíte replay, kde mi došly všechny náboje a kvůli Hčkám jsem tu bitvu prohrál. Nevozte na týru 6 a výš Hčka, protože vám prostě dojdou náboje, nebo hrozí to riziko a nevyužijete, protože ty Hčka jsou prostě slabonký. Čas zaměření je 2,7, což je opravdu hodně dobrý, pokud to ještě podpoříte vybavením, a 0,341 přesnost. To dělo se při doměření docela i trefuje. Stroj má 900 HPček s vylepšením na zvýšení 5% k HPčkům, pak máte 495 a pancíř je opět takřka nulový, nicméně to není taková tragédie. Na korbě je zepředu 50, to dokáže už něco málo odcinkat minimálně pod hodně dobrým úhlem. No ale pak boky a zadek to bohužel hrozí overmečem. Stroj má 12 tun a výkon motoru má se vším možným vybavením a vylepšením 330 koní. To znamená, když si to spočítáme, 330 děleno 12, 17, nějakých 27 koní na tunu, což si myslím, že je velmi slušný. Na lighta, nebo nevím, třeba je to o 18 méně, než má LCčko, ale já jsem z pohyblivosti 12 tunky neměl jediný problém. 65 stupňů otáčení kolem osy, korba a 55,5 otáčení věže. Potom myslím si, že 250 základní dohled, který teda ještě podporuju. Kouknem na vybavení, jelikož toto už je zásobník, tak nemůže namontovat nabiják, takže ventilace, ochrana modulů, optika na dohled, zlepšení motoru, zlepšení HPček, zlepšení chování děla, zrychlení opravy modulů a prodloužená doba trvání adrenalinu a motor boostu. Jelikož je to právě zásobník, tak nelze namontovat adrenalin, takže pouze ten engine boost a dvoje opravy. A co se zásob týče, tak jsem si tam dal oba benzíny a horkou kávu. Kamufláž je samozřejmostí. Jak tento stroj hrát? Jelikož máte dobrou pohyblivost, dobrý dohled a dobré kamo, tak jako úplně klasický lighta. Někam najet, naspotit, ujet, případně dát nějaký vstupní rány. Jelikož je tento stroj takový docela, nechci říct velký, ale má dělo a nad tím dělem má ještě velký prostor. Nedoporučuju moc píkovat, protože nepřátelé vás uvidí častokrát rychleji než vy je. A ta věž je úplně papírová. I ten mantle prostě nevodinga. Vodinga možná tahle ta ploška pod velkým úhlem, možná tahle, ale to je tak všechno, protože ta věž má prostě 40 mm, což je s tím, že můžete potkat už i týr 7, tak to je naprosto nic. Tady už na tomto týru nastává docela velký problém s depresí, která je tuším jenom 10 stupňů a to pocítíte při hraní i obou 13.
Je to docela problém. Častokrát se stává, že nemůžete prostě naklopit dílo nahoru. Je to strašně iritující. Devítka už má tu elevaci docela slušnou, ale desítka to zase trošku zabíjí, takže není to žádná sláva. Jenomže tento stroj se chlubí do zaslušnou depresí, jak potom uvidíte buď v replayích, anebo na konci v komentovaných bitvách. Takže hrát to jako lighta, využívat velmi dobrou pohyblivost, maximální rychlost je 65 km za hodinu, není problém se na tuto rychlost dostat a není problém jet z kopce klidně přes 70. Využívat kamo, využívat dohled a snažit se vždycky vystřílet zásobník, někam si poodjet, přebít si, zase vystřílet zásobník, přebít si a takhle pořád dokola. V četě to může být docela devastující proti pětkám a šestkám, kdy si najedete na pětku nebo šestku a pětku vysypete na zásobník, šestce necháte pár procent HPček. Celé toto divadlo trvá 4 sekundy a pak spolu se svým četařem odjedete rychlostí 65 km za hodinu někam do pryč, kde si 16,5 sekundy přebíjíte a jdete toto opakovat. Tak jo, já to už nebudu dál zdržovat, doufám, že jsem řekl všechno podstatné, jdeme na replaye. Replay, máme tady 12 tunku, právě s četařem, to je přesně to, o čem jsem mluvil. Když jsem tam zmiňoval, že jste schopni vysypat pětku nebo šestku na zásobník, tak jsem si zrovna vzpomněl na tuhle bitvu, kterou jsem zahrál s četařem na začátku grindu celé této linie. Jsme na mapě naleziště mědi, myslím, Copperfield, to je anglicky, a dal jsem si sem na ten balkónek. Dal jsem jednu ránu MT25, která se na mě neopatrně najela. Tady mi bohužel nestačila deprese na tu nepřátelskou 12 tunku a zkoušel jsem dát ještě jednu ránu do té 12 tunky, což se mi povedlo. Zatím tady na mě nepřátelé moc netlačí. Většinou tyhle stroje, když jsou nový, dostávají neskutečný fokus. Že třeba nepřátelská IS-7, aby si do mě v baťáku vydala ránu, tak ztratí úplně celý životy. No, nicméně v tuto bitvu se to moc nestalo. Já jsem si dal ještě dvě rány do těm T25 a musel jsem velmi, velmi rychle ujet, protože tady to začalo být velmi nebezpečný. Nikdo nejel vlastně na tu druhou stranu. Na tu jižní stranu vlastně, prostě nahoru. Všichni jeli dolů a to znamenalo, že jsem tam byl docela na agresivní pozici, což s tímto lightem není úplně dobrý. Dal jsem si na M7 a dal jsem si ho na celý zásobník, protože se mi ho podařilo zapálit, takže jsem si celou M7 sfarmil na zásobníček, což je docela potěšující, si myslím. Mezitím jsem si zásobník přebyl a teďka tady budu střílet to VKM-ko. Tady si všimněte, že jsem ještě nevozil tolik goldů. Druhý replay bude ta bitva s velkým B, která mě donutila na francouzských lightech vůbec nevozit Hčka a vozit tam dostatek goldů. Uvidíte proč. Jednu ránu do Arla, no a teďka jsem si už chtěl jenom zabít to SY, což se mi taky povede, protože 2 sekundy mezi ránama vůbec nejsou OP na tier 6. Tento stroj je přímý konkurent T37, ale s tím, že já si myslím, že je lepší. Přijde mi zajímavější ten zásobník, ačkoliv třeba nemá tu depresi T37, prostě se mi hraje s tímto strojem lépe. Až tento stroj budu stovkovat, doufám, že s tím budu mít lepší staty než na T37, protože přece za tu dobu grindu jsem taky trošku zkušenější. Zabil jsem si tady to VKM-ko, no a nyní s četařem máme ještě HPčka. A četař teďka jsem zabil tu T34. Ne, ne, ne. Jo, četař zabije T34 a rašuje ho 12 tunka. Naštěstí já jsem si dal druhý zápal v této hře a zachránil jsem četaře, takže v tento okamžik už máme 6 kilů v četě, já si přebím. A teďka by bylo fajn, aby ani jeden z nás neumřel, aby jsme měli bratry ve zbrani. A já jsem mu napsal přežij, bohužel, on umřel dřív, než jsem to napsal a teďka to je teda na mě. Nicméně Arelko je v pohodě na zásobník, takže jsem si ho bez problémů doklepal. Takže celku pěkná bitva, vidíte, že mi zbylo jenom 7 nábojů, 7 kill v četě, 3095 damage, první třída High Caliber, Redly Walters, Válečník a Crucial Contribution. Já si myslím, že je celku fajn bitva, škoda, že to nebylo M-ko, ale nevadí. Řeknu vám jednu věc, na svém účtu jsem od týru 5 až 10 neudělal M-ko, na ničem, to nejde prostě, takže asi tak. Tak jo, tak jdeme na ten druhý replay.
Druhý replay, nacházíme se na týhletý mapě. Mně strašně vypadávají ty názvy. Za 36,5 tisíce bitev jsem se nenaučil názvy všech map. Je to hrozné, ale nevadí. 12 tunka, tady jsem dokonce ještě měl hečka. Proč? Zpětně si říkám, ano, já jsem nevěřil, že se mi to někdy stane, že by mi došly náboje. Nicméně opak se stalo pravdou a uvidíte. Najel jsem se sem na tuto pozici a hnedka jsem si sem dal dvě stupní rány do přímého konkurenta T37 a do nepřátelské 12 tunky. Nepřátelský PZ4 mi lobnul jednu ránu, já jsem ho bohužel netrefil, když zajížděl, přebím si zásobník a pušujeme dopředu. Teď jak na ty hečka koukám, to byla fakt hrozná kravina, no ale budíš. Neždím si sem na ten takzvaný ridgeline, což znamená horizont, a spotuju tady asi 10 000 tanků. Dávám tady ránu do S35 CAčka, což je ten OP francouzský pětkovej TDčkař. Bohužel mi dalo něco ránu, nejsem si jistý, jestli to bylo to BDRko anebo něco dole. Každopádně já ujíždím. Vidíte, že ujíždím celku pomalu. Já si myslím, že v této bitvě jsem buď neměl topový motor, nebo topový pásy, ale nepohybuju se úplně nejsvižněji. Nevím proč. Teďka se pokusím zabít to TDčko. Vyjde mi nesmyslná rána na střechu, kde má vlastně nominálně 0 pancíře, protože ten tank je otevřený. Dvě rány do té 150. Ona mě mysne a já si stihnu ujet. Ten tank je fakt nějaký plečkový, když na to tak koukám. No. Tady jsem si mohl zapnout engine boost, abych tam byl rychleji nahoře. Chtěl jsem se tady ještě nastřílet tu té 150. Nicméně ona mi mezi tím bohužel zajela. Teďka tady, myslím, budu mít přímo konfrontaci s tou nepřátelskou 12 tunkou. Jednu ránu misnu, druhou misnu a až třetí bohužel trefím. Tak je důležitý s těma tankama, který mají málo nábojů, týká se to hlavně 12 tunky a 9-kovýho, 10-kovýho baťáka, protože IMX 13 mají 36 nábojů, což tam mi ty náboje nedošly. U 12 tunky 9-kovýho, 10-kovýho baťáka už jo. Tak je důležitý se trefovat. Nepřátelská PZ4 má houfnici, díky bohu mě netrefil. Kdyby mě trefil, tak by mi moc HPček věru nezbývalo. Bývají mi poslední 3 APčka, 9 APCrek a 3 Hčka. Ty 3 Hčka, tím jsem zabil potenciálně 480 damage. Strašná kravina. Nicméně zabiju si tady té 150, zbyl mi poslední APčko a přebijím si zásobník. Vidíte, bo dávajte si pozor na to, když máte třeba jenom jeden nebo dva granáty z 3 ranového zásobníku, vždycky si před koncem přebití přebíte třeba APCRko, protože když si tam necháte to APčko, tak se vám vlastně nabije zásobníky jednou ranou. A jelikož tady budu mít minimálně štěstí, že mě netrfil. Když tak si to nechte, vystřelte si dvě jakýkoliv jiný munice a tu poslední zbývající, nebo ty poslední zbývající zužitkujte a potom zvlášť jako poslední granát. Protože když máte zase plný zásobník a rovnou přebijete na třeba to APčko, tady v tomto případě jde jenom jeden granát, ztratíte ty, prostě ty dva granáty se vypaří z toho zásobníku. Je tady 12 tunka, chtěl jsem jít co nejdál od toho baráku, aby mě nespotl na proxy, to znamená méně než 50 metrů se spotnete i přes překážku, bohužel to bylo moc blízko, takže tady dávám jednu ránu, druhou ránu goldem a třetí ránu vidíte APčkem, protože APčka mají větší alfa poškození, tím pádem jsem mohl dorazit. Nyní to je 1v3 a já mám posledních 6 nábojů. 6 použitelných nábojů. T37 je na dvě rány a zatím nemám tušení, kolik má to KVSko a ta PZ4. KVSko má 533, to je na 4 rány a já mám 6 ran. Jedna rána do KVSka, druhou misuju a do 37 jednu dingám. To znamená, že mám poslední 3 náboje na to, abych zabil 3 tanky. Jejich součet HPček je něco kolem mých dvou zásobníků. Za 420, nějaký čajíček tady, roll od KVSka, měl jsem štěstí, že mě nezabil. T37 zakrtkoval, takže já jsem měl tady možnost ho zabít a mám poslední ránu. Vím, že PZ4 ani to KVčko neprobiju těma hečkama. A i kdybych probil PZ4 hečkama, KVSko ne a už nemám prostě dostatek munice na to, abych zabil to KVSko. Potřeboval bych přesně ten jeden zásobník, který mě dělil od vítězství, abych zabil KVSko.
Zabijím PZ4, vidíte, že KVS-ko má 420 HPček nebo něco takového. Přesně 420, stejný role, jako on mi dal předtím. A teďka mít APčka nebo APCRka, tak ho zabiju. A měl bych kolobana a měl bych 6 killů, protože on byl houpej. A teďka mi nezbývá vůbec nic jiného, než se tady s ním točit kolem toho baráku. Protože se navíc prostě nezmůžu. Mám hečka, který mají penetraci 38 mm a není možnost kamkoliv ho jinak penetrovat. Teďka uvidíte takový zoufalý pokus. Jak? Udám za dva hečkem, tohle hečko radši úplně minu a tohle taky úplně minu. Takže teď jsem bez nábojů a jediný, co můžu, tak je jet kepovat a doufat, že třeba to KVS-ko mě nechá vyhrát. Pak na konci tam udělám takovou trošku ubrečenou věc, že ho jakoby poprosím, že mě nechá vyhrát, že mu pošlu goldy a blablabla, ale to se bohužel nestane. Takže opravdu, pokud můžu doporučit, tak na týrech 6 až 10 nevozte hečka. Tady máte jeden příklad, pokud se podíváte na bitvu s baťákem u mě na kanále, která se jmenuje 6400 damage a skoro fadinovka nebo něco takového, tak tam mě taky právě podrželo, tam mě naopak podrželo, že jsem hečka neměl. A tady jsem už jenom čekal na popravu, ještě to KV skoro končí. Je to škoda, nicméně nedá se nic dělat. Hnedka kouknem na statíky, co se týče damáže. 2913 damage high caliber Redley, válečník, druhá třída. Mohl být Kolobanov, mohl být Půl a mohlo být možná i Emečko, ale co se dá dělat. Tak jo, po těch dvou replayích vám nahodím teda ještě nejspíš jen jednu živě komentovanou bitvu, ať to video zase není nějak hrozně dlouhý a máte dost času se podívat i na další recenze, jelikož jsem vám slíbil, že těch recenzí bude hodně, když teďka opravdu hodně, hodně, hodně dlouho nic nebylo. Tak, máme tady tuhle pouštní mapu. Jsem na topu, relativně 4-6. Nejspíš pojedu na tu poušť, přímo přede mě. Protože v tom městě nejspíš pro mě nebude zužitkování. Nevím upřímně, proč tam ten leopard jezdí. Bohužel ten Arl zlákal naše lighty, aby tam jeli. Takže fakt nic moc. Já tady ani nechci být moc na ten spot, i když... Zkusím tady být aspoň tam na ten spot, případně si sem vysypat jeden zásobník a pak rychle ujet. Už je tank. Kuro, na který nevidím. Tady je MT-25, která má taky hodně nebezpečný zásobník, takže já musím rychle ujet, protože jinak mě to bude hodně bolet. Nicméně, ta MT-25 mě nespotla, takže já si tady vysypu zásobník do toho Shermana. Jako ho nebudu cinkat teda. Tak. Rychle si sem někam zajedu. Dám týmově vědět, že přebijím klávesou F18. Teda F18 ani není na klávesnici, pardon. Arl, ne, tak já zabiju Arla. Tak ne. Takže si zkusím vysypat to VKčko. Svým způsobem si můžu dovolit tradeovat, ale ne od toho SUčka. A teď mi tady ještě šprajcli, ne, ježišmarja. Každopádně, to nevadí. Ten Arl mě tady začíná opravdu hodně štvát, fakt hodně. Nejezdí tam, teď je na pásu. Dobrý. Uneš? Zabije teďka, nezabije, super. Unikl jsem strašnému osudu, zabití je sučkem. Bohužel asi nestínu přebít, než to sučko zajede. Ne. Jestli mě v téhle bitvě něco štve, tak je to ten Arl tady. Střílej. Jinak, promiňte, že hraju na tenhle ping, jenomže už se pro vás uploaduje teďka nějaký video, takže se snažím to udělat co nejvíc dneska, abyste fakt měli na co koukat a vynahradil vám tu strašně dlouhou odmlku. Máte nebezpečný zásobník, to MTčko, tím pádem já se do něj vysypu. Ten Arl by ho mohl zabít, tak.
Vidíte, že už mám prostě poslední tři APčka. A jelikož na zásobník je, řekněme to, 500 a těch zásobníků mám dohromady. Jakoby teďka jsem měl těch zásobníků ještě dohromady 6 s tím APčkovým klipem. Tak ten potenciální damage, co může tento stroj udělit, není zase až tak vysoký. A já si myslím, že to nebylo úplně špatná bitva. 2000 damage, třetí třída, high caliber, spojenec a nějaký ty medaile za střelbu. Byla to myslím moje první bitva na kontributorském účtu, protože tady jsem to nehrál. Yes. Tak jo, tak já doufám, že se vám toto video líbilo. Pokud ano, můžete ho ohodnotit lajkem. Budu moc rád, když budete odebírat můj kanál, abyste nepřišli o další videa z mé tvorby, konkrétně o recenze na další francouzské lehké stroje. Já jsem Xero, moc krát vám děkuji za sledování a budu se nás těšit někdy u nějakého dalšího videa. Zatím se mějte moc a moc hezky a ahoj.